Ahoj děti, stranu 53, nadepsanou D9, zakončíme čtvrtým cvičením. Pojďme na zadání, prosím přečtěte. Aha, vzpomněli jste si. Pokračuj v řadě, spočítej a napiš. No tyhle ty řady jsme několikrát dělali, já si myslím, že to není obtížné, ale dobrá rada. Dejte si pozor na tu třetí řadu a zkuste to celé samostatně. Za chvíli, po přerušeném videu, si zkontrolujeme řešení. Tak, kontrola první řady. Počítat 0 plus 5 rovná se 5. Jednoduché. 5 plus 5 rovná se 10. Abych se dostal z 10 na 15, musím přičíst 5. Stejně tak z 15 na 20. Čili stále přidáváme 5, 0, 5, 10, 15, 20. Juj. A já už slyším, že někdo to říká dál 25, 30. No, to ještě možná nemusíte znát, ale někdo se v tom orientovat už může. No a tady to máme zpátky. 20 minus 5 rovná se 15. A opět minus 5 rovná se 10. No a z desítky na pětku minus 5, kde pak to mám tady. A z pětky na nulu opět minus 5. Tak, tady to bylo krásné, krásné řady to byly. No a tady jsem upozorňoval na problém. 10 plus 2 rovná se 12. 12 plus 4 rovná se 16. Ale tady to se pravidelně nestřídá. Tady jste si museli dávat pozor a pořádně to vypočítat. 16, 13. Jak se ze 16 dostanu na 13? Mínus 3. A tady ze 13 na 3, dokonce minus 10. Jo, takže tady jste to museli pořádně vypočítat a když jste to, to pořádně vypočítali, tak jste dostali tenhle ten výsledek, který je správný. Tak, nenechali jste se ošálit tou třetí řadou? Tak to jsem rád.